Na startu máme tým ze Svobody, tam řeší nějaké drobné technické potíže, snad to bude rychle vyřešeno. Nicméně Svoboda je zatím vedoucím průběžně týmem v Moravském poháru, ale jsou ve velmi obtížné pozici, řekl bych dnes, protože všichni jejich pronásledovatelé, jak Sádek, tak Něvoš, tak Neplchovice, dnes podali skvělé výkony a budou muset zabojovat, aby se na tomto prvním místě průběžně udrželi. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Tak to zatím nevypadá vůbec špatně. Škoda toho levého proudu, tam to bylo úplně vedle. To je obrovská škoda, ohromný prostřih na levém proudu. Já nevidím ze své pozice, jak daleko od terču. Asi poměrně daleko. 20-33. Průběžně 20. příčka. Body do poháru to nejspíše budou, ale mohlo to být samozřejmě daleko veselější, protože pravý proud 17-70. Kluci to takticky bych řekl zvládli, ale nedařilo se na tom levém proudu. Nedá se nic dělat. Budou muset zabojovat.